dodat kuráž a ukázat, že tady vždycky byly ženy, které byly mimořádné a přestože se o nich neučíme na školách, přestože jejich sochy nevidíme v ulicích, tak stejně ty jejich příběhy jsou natolik podstatné, aby se sdělovaly, aby se říkali, aby se o nich učilo a aby především dodávali tady odvahu holkám, jako jsem kdysi byla já, že mohou. Dobrý den, já vítám dnes na Havel Chanel, tedy vysílání knihovny Václava Havla, Kateřinu Tučkovou. Kateřina Tučková v knihovně Václava Havla před časem představila například svůj román Žítkovské bohyně. Dnes jsme tady kvůli jiné publikaci, kde teda Kateřina se spoluautorkou. Tahle ta výpravná, skvěle udělaná kniha se jmenuje Hrdinky. Příběhy významných českých žen. Já jsem si to pročítal s velikým zájmem. Hlavně kvůli tomu samozřejmě, že mimo notoricky známé hrdinky, jako třeba Milena Jesenská, Božena Němcová a další, tady je spousta desítky a desítky neuvěřitelně dobrodružných zajímavých osudů. Majitelek módních salonů, špionek, spisovatelek, bojovní za ženská práva, který nikdy jsem o nich neslyšel. A Kateřino, mě samozřejmě zajímá, jak jste s kolegyněmi tuhletu knížku dělali. Kdo je jejím adresátem a proč vznikla naléhavá potřeba pro tuhle publikaci? Vznikla skutečně naléhavá potřeba, to je pravda. Ta publikace je určená dívkám mezi 10-12 lety, čili druhý stupeň základní školy. A ten důvod, proč jsme se nad ní sešli, byl ten, že jsme chtěli dívkám zrovna v tomhletom věku, kdy se formuje jejich názor na sebe a na svět, ve kterém mají žít v budoucnu, takže jsme jim chtěli vlastně dodat odvahy. Asi proto, protože budu mluvit za sebe, já jsem tu odvahu v jejich věku neměla, protože jsem nevyrůstala v prostředí, které by mě motivovalo k nějakým vyšším cílům, ke studiu a tak. A bylo to pro mě docela těžké dospět jaksi vůbec jenom třeba ke svým univerzitním studiím, anebo věc jako stát se spisovatelkou, to bylo pro mě v dětství nepředstavitelné. A právě jsem chtěla umožnit dívkám v tom věku, ve kterém já jsem tápala, aby vlastně se před nimi ty jejich sny mohly rozestřít v podobě realizovatelné, čili dodat jim odvahu. Já zároveň jsem tak jaksi potěšen, jako ten muž, že vlastně ta kniha tady zmiňuje, budu citovat nepřesně, ta kniha říká, máme veliké štěstí, že žijeme v době, kdy vlastně ten nejdelší úsek cesty za vidinou rovnoprávnosti mužů a žen už je prošlapaný. A ta vidina rovnoprávnosti mužů a žen před nějakými 100, 150 lety, ale i 50 lety se velice lišila od dneška. A myslím si, že dneska je teda nepoměrně příznivější, jestli souhlasíš. To bez pochyby souhlasím, i když mám pocit, že tady je pořád co spravovat. Máme tu pay gap, ženy jsou různě hodnocené ve svém kariérním postupu, obzvlášť v době, a to se třeba mě teď týká a trochu to začínám poznávat, nebo jsem rozkryla tento svět ve chvíli, kdy se stanou matkami, tak najednou je ten život skutečně výrazně složitější. Ale máš pravdu, tu největší jako cestu jsme urazili. Ale aby jsme vlastně těm děvčatům, pro které ta knížka je určena, abychom jim ukázali, že to nebylo jen tak, protože je tady tendence na to zapomínat a brát všechno, co jsme si jako my ženy vydobili, brát to jako samozřejmost, tak jsme jim vlastně chtěli ukázat, že to tak samozřejmě nebylo a že to stálo úsilí generací a generací žen. K tomu vlastně v té knize je nejen 60 medailonů, které postupně vlastně rozkrývají ty překážky, které ženy na své cestě za rovnoprávností museli urazit, ale je tam i časová osa, která krásně a přehledně vlastně mapuje, časová osa, kterou vytvořila Renáta Fučíková, která přehledně mapuje ty největší, nejdůležitější milníky, které vlastně určovaly tuhle cestu za rovnoprávností žen. A jsou tam také zmíněny ženy, které třeba svou dobu předběhly a byly tím vzorem, který posouval potom smýšlení o pozici ženy v rámci rodiny, v rámci společnosti. No, zejména teda tady mapujete tu dobu, kdy žena, dívka, jak si musela poslouchat otce, musela poslouchat manžela.
A ty jsi autorka mimořádných románů, jsi autorka téhle antologie, ale nejen to. S dalšími kolegyněmi z té umělecké sféry, Evou Klíčovou, Silví Ficovou, ještě vlastně jsi tvůrkyně iniciativy I žárovka má sochu. Prosím tě, řekni něco o tom. To znamená, že vy chcete všem těmhletěm ženám postavit prostě památníky, pomníky v době, kdy je takovým trendy památníky boura. To by bylo super, kdybychom by mohli postavit všem. Ta iniciativa, která se jmenuje I žárovka má sochu, je to takový jako záhadný trošku název, ale vychází z brněnských reálí, kde na jednom z hlavních brněnských náměstí stojí socha žárovky, která je mimořádně umělecky dobře a kvalitním dílem. Nicméně stále je to tedy socha objektu žárovce u Mahenova divadla, které bylo vlastně jako první elektrifikováno a osvětleno žárovkami. Tak tam tedy k této příležitosti stojí socha. Nicméně z dalších necelých 80 soch, které stojí v Brně, je pouze jedna jediná určena ženě, což je taková jako velká disproporce, takže ta iniciativa se jmenuje I žárovka má sochu, proto, aby se upozornilo na to, že i předměty mají sochy a ženy v Brně sochy nemají, přestože tam žily jako významné osobnosti, ženské osobnosti, které buď pro město udělali a to mi trošku nahrává, ano. Další otázku, no. Protože jak si vrabci si cvrlikají na střeše o tvý neutuchající umělecký činnosti. Jedna z těch věcí, která si myslím, to mi řekni, je spojená i s touhle bojovností za ženy, za práva žen, je tvoje hra, která je hraná v divadle Husa na provázku. A je to o Vítězslavě Kaprálové, což je skladatelka, dirigentka. Tvoje další věc je televizní dokument, tentokrát o političce Františka Plamínková. A vlastně já mám takovou věc v hlavě, takovou otázku, která vyplývá vlastně z takové obavy mojí generace. Nakolik ten, jak to mám říct, boj za ženy, ta tvorba vlastně těch vzorů pro holky, které dneska jsou někde prostě na malých městech, nemotá se ti to, nebije se ti to vlastně s vlastní uměleckou tvorbou? Já chci říct, nepodléháš nějaký ideologii, nemáš tenhle pocit, že vlastně jsi bojovnice za nápravu světa, spíš než spisovatelka, nebo jde to dohromady? Hele, vlastně jako nevím, jestli podléhám nebo nepodléhám, ale jde to dohromady v tom smyslu, že jak si to vychází z té potřeby, kterou jsem měla ve svém asi dětství a během doby dospívání. A protože jsem vyrůstala tedy nejdřív na katolické vesnici, posléze v dělnickém městečku a bylo to prostředí, které mě jako neponoukalo, nemotivovalo ke studiu. Ta perspektiva vystudované ženy tam tedy nebyla nijak jako extra hodnotná a nebyl důvod, proč bych se měla věnovat v životě něčemu jinému než založení rodiny. A mám pocit, že v liberálních městech, jako je Praha, Brno, v rodinách, kde jsou osvícení rodiče, tak dívky už asi za svoje práva tolik bojovat nemusí, protože de jure skutečně mohou dosáhnout všeho. Ale de facto existují stále prostředí a já jsem toho jaksi výsledkem, které ty dívky nemotivuje k tomu, aby si za těmi svými profesními sny třeba kráčely. A jak tahle knížka, tak vlastně všechny ty věci, které jsi jmenoval, tak asi vycházejí z tady téhleté prvotní potřeby dodat sama sobě kuráže, abych vlastně prorazila to rodinné a úzké prostředí, které mě obklopovalo v dětství a během dospívání. Takže dodat kuráž a ukázat, že tady vždycky byly ženy, které byly mimořádné a přestože se o nich neučíme na školách, přestože jejich sochy nevidíme v ulicích, tak stejně ty jejich příběhy jsou natolik podstatné, aby se sdělovaly, aby se říkali, aby se o nich učilo a aby především dodávali tady odvahu holkám, jako jsem kdysi byla já, že mohou. Já myslím, že to děláš i teda s ostatními spoluautorkami výborným způsobem. A mám ale pocit, možná je ten můj dojem, že se vlastně jakoby možná vyhybáš slovu feminismus. No, spíš nepadlo. Větší, já mám pocit, že no. Feminismus je vlastně něco přirozeného. Jo, dneska. Jo, jenom jsem ho nepoužila, ale jinak třeba samu sebe nazírám jako feministku. I tady
i tady v České republice, v centru Evropy se vnímám jako feministka, protože mám pocit, že stále jsou tady momenty v životě žen, které nejsou srovnatelné s momenty v životě mužů. Ve chvíli, kdy ženy vyplivne vzdělávací systém, kdy tedy se dostanou na trh práce nebo se stanou posléze i matkami, tak najednou těch nevýhod, těch překážek, které musí překračovat, je celá řada. Já jsem třeba vystudovaná historička umění, takže když se zacílím třeba na svůj obor, když sleduji teda mladé výtvarnice, tak během akademického vzdělávání na AVU, na FAVU, na dalších institucích je talentovaných žen spousta, jich tam 50% bez pochyby, nemají potíže dostat se vlastně na univerzity, stát se profesně výtvarnicemi. Ale posléze, když najednou tedy vypadnou z toho vzdělávacího prostoru, z toho jakéhosi inkubátoru, kde jim ta škola nabízí výstavní možnosti nebo jim zkrátka pomáhá, tak najednou se na ně nahlíží trošku jinak a ve chvíli, kdy se dokonce stanou matkami a vypadnou z toho systému vernisáží, společných výstav, protože najednou ta péče, která není v České republice, není u nás prostě vnímána, že by se měli muži starat stejně o děti jako ženy a není to podporováno ani systémem, tak najednou zkrátka vypadávají a po 5 letech od absolutoria můžeme si udělat nějakou statistiku, žen je bez pochyby, mortalita žen je bez pochyby obrovská. Takže jako vidím, že jsou tady, že ženy najednou od určitého momentu mají jinou cestu k uskutečnění svých profesních snů než muži. A v tomto ohledu zůstávám, teda nebo jsem feministkou, mám opravdu pocit, že je tady toho ještě dost co napravovat. To jo, ale snad je to věc vývoje. A nezachytil jsem právě tón vlastně v těchto těch publikacích, že by tady byli jacísi zlí muži, který těm ženám brání. Jo, a myslím si, že snad se shodneme, že teda ta vidina rovnoprávnosti žen a mužů v té České republice není nějaká vidina, která je přibitá někde úplně v nedohlednu před námi. Ne, jako dobrou zprávou je, že ve chvíli, kdy mají dívky podporu v rodině, tak mohou opravdu jako dosáhnout si myslím toho, čeho chcou. Problém je trošičku zůstává v té výchově a v tom, že někdy ta očekávání, prostě jim ty překážky, očekávání nejbližších jim ty překážky kladou, ale tady bych tak trošku doufala, že jim třeba může pomoct i publikace, jako je tato, která, jestli je teda něco jejím posláním, tak skutečně kromě informací je to dodání odvahy, protože každá z těch hrdinek překonávala určitý typ překážky a prostě ho překonala, nehledě na okolnosti, měli kuráž na to a to si myslím, že to je asi ten základní moment dodat těm dívkám v době, kdy skutečně jako hledají a tvoří si názory na ten svět, tak jim dodat kuráž, že mohou překročit, i když jim třeba okolnosti rodin, sociální zázemí anebo prostě nepodpora rodičů, když jim to zkrátka, když se jim tyto okolnosti sejdou, takže skutečně s kuráží mohou tohle překonat a nějak se realizovat. Ty strašlivé podmínky si zachytila i ve svých, snad můžu říct, základních románech, jako jsou Žítkovské bohyně nebo Vyhnání Gerty Schnirrt. Ta situace teďka už je jiná. A tohle to je, myslím, jedna z těch cihel změny, tato tvoje knížka. Já ti k ní blahopřeju i ostatním kolegům. Jo, děkujeme moc krát, snad se bude vašim dětem asi líbit.